Rock Zone dnes večer slaví 7. narozeniny! Díky, že jste přišli. Jak se těšíš? Jo, těším se celkem na to rozdávání těch cen. Fanoušcích. Jaký jsou, jak je vnímáte? Běžte se podívat dolů, je jich tam úplně narvaná, Lucera Music Bar, jsou naprosto skvělí. A jinak celkově naši posluchači a zároveň fanoušci Rockzone 159, je mezi náma rodinný pouto, takhle bych to nějak jako nazval. Přejeme rádi Rockzone, krásné narozeniny. Díky vás. Soutěžíme o palíček kina Lucerna. Já tady slavnostně předávám první cenu, tedy palíček Lucerny. Celodenní ski pas neboli permice do areálu Snow Hill. Neuvěřitelný, takže potlesk pro 211. Děkujeme. Aplaus tady. Hnedka nám vylosoval nový herce Voucheru do Tatooine Studia Hell. A dle Anetky Kerpu podle 2000 korun získává číslo 487. A na velký aplaus! Budeme soutěžit o dovolenou v Dovčak i Kušce v hodnotě 20 000 korun. Velký potlesk pro pana Davida! Žije rokem. Myslíš tímhle? No jakože jako dobrý, jako je to spíš punk, ale jako jo. Hele, a jaký byli fanoušci, jak jsi to užil? Bylo dobrý, vydařilo se to, bylo dobrý ty lidi, příjemný. Skoro tam omlívali, jsem viděla, z balkónu. Pak? No to jsem neviděl já zase. Šlapali po sobě a tak? Koda. Že jsem to neviděl, jako myslím. Já jsem viděl ten kotel akorát a to byl dobrý. Ještě mi řekni, jaký budou u vás v tomhle roce novinky, u vás v kapele přímo. Chystáme na březen velký turné s hostama, s muzikanty
instrumentama, s klavírem, s perkusema, s tanečnicema, s projekcema, s light designem, na kterém ukončíme 3 roky trvající éru kolem desky Sado Disco a zároveň představíme nový look té kapely a nových pár věcí, které se chystáme udělat v Německu s německým producentem, když to dobře dopadne. Úžasná akce tady. Co kapely? No, kokot mini, totálně zasazení úžasný. Jak se vám tady líbí? No fakt líbí. Rockzone posloucháme už dlouho, tak jsme museli jít oslavit. Elektriku asi 3 roky a ještě k tomu akustika 5-6 let. Chodíš někam se učit nebo seš samouk? Chodím do Zušky, ale na elektriku samouk. No. Jak dlouho posloucháš rádio Rockzone a co máš na něm nejradši? Asi 3-4 roky a nejradši mám, když hraju punk. Vydrželo jako minimálně ještě tak 7x7. Hodně úspěchů a štěstí a hodně posluchačů a prostě doufám, že se vám bude dařit. Radio Rockzone bych do dalších let popřál minimálně dalších 7 let mne. Tak jo, super. No ať je to všechno jako při starým, ať je to ještě lepší. We'll be right back.
super. Jak jste si to užili? No, lidi jako vždycky úplně výborný. Bylo to fajn. Co byste popřáli rádiu Rock Zone do dalších let? Ať pořád funguje, je super, že takovýhle rádio u nás vůbec je a hrají úplně výborné věci, tak jen tak dál. A pro vás všechny Černobílý svět!